proto se napíme vínečka ze skleničky, aby se povedly ty naše odečky! I přes špetku adrenalinu se krojové hody v Šardicích odehrály v tradiční podobě. Co se stalo, ptáte se? Jejich příprava byla pro místní letos opravdu náročná, protože se zdálo, že se veselice uskuteční bez stárků a stárek. A tak chasa z obcí přišli s alternativním scénářem, který nakonec ale neuskutečnili. V předvečer slavnosti se totiž přece jen našel pár nadšenců, díky kterým nakonec hody měli svůj tradiční program. Ti stárci mají hrozně moc povinností. Jo, to je zajistit nejenom víno a burčáky, vlastně na ty taneční zábavy, zákusky pro ty muzikanty, ale i ty voničky nazdobit, jet pro máju, což je nejdůležitější, jede se pro máju a tady toto všechno má ta chasa na starosti, takže opravdu to je strašně moc. A já bych chtěla těm mladým hrozně moc poděkovat, protože oni slíbili, že když nebudou stárci, že to všechno prostě zařídí a skutečně to zařídili, zorganizovali a hrozně jsem byla šťastná, že se ti dva stárci našli a že vlastně ty hody, když už to bylo tak pracné a tak prostě, je to naše tradice, takže ta tradice zůstane zachována a že to, že se jde pro ty stárky, že je takovým vyvrcholením těch hodů. Letošním stárkem byl Tomáš Veverka a stárkou Eva Cápková. Přišel za mnou Tomáš Veverka, já jsem mu vůbec nevěřila, já jsem opravdu myslela, že je to vtip, on mě telefonoval, tak jsem si myslela, že je to vtip a řekla jsem mu, ať je zavolají rodiče, ale volala vlastně maminka stárky, což je Eva Cápková, tak mě volala její maminka s tím, že teda to je pravda, že je to pravda, takže pak jsme tomu teda uvěřili. I přes náročnou přípravu šardiští dodrželi krojovou tradici. Ručně postavili máju a v neděli odpoledne se pod ní sešli, aby se průvodem vydali hned na několik zastavení. Slavnostní průvod bývá každoročně středem pozornosti mnoha přihlížejících a ani letos tomu nebylo jinak. Nejdříve jdou děti a za nimi jde chasa. Samozřejmě jsme rádi, když jdou nejdříve krojované páry v těch parádních krojích. Jde chasa, pak jdou ženáči, muzikanti a vozy s koňmi. Krojové hody v Šardicích oslavují na přelomu září a října na svátek svatého archanděla Michaela Gabriela, kterému je zasvěcen místní kostel. Stejně jako celá hodová veselice, i samotný průvod má svou tradiční neměnnou podobu. To je vlastně tradice, která se dodržuje, u stárka se zpívá něco jiného, vyzvedne si vlastně ta chasa toho svého stárka, kterou si zvolili a pak se jde pro stárku. Takže se zpívají tam různé jiné písničky u chlapce a jiné písničky u děvčete. Kromě svátečních krojů, tradic a vína je z hody také neodmyslitelně spjatá dechová hudba. Kdo se o ní postaral v Šardicích? Jsou to Ištvánci, je to vlastně kapela naše, vede ji Milan Bělík a většina těch muzikantů hrála u nás v Mladé muzice, takže je znám a je to vynikající kapela.